Dobrý večer, tak o té virtuální realitě. Já jsem byl vždycky hračička. Tohle je první fotka, vlastně, která to všechno začala. Viděl jsem ji v ABčku někdy v 80. letech a když jsem to viděl, tak jsem si říkal, jo, až budu velký, tak tohle chci, virtuální realita. To prostě bude pecka. A bohužel v té době nejblíž tomu bylo tohle. To je Viewmaster, to existuje už 80 let a je to paradoxně velice dobrá věc na to, jak si představit virtuální realitu. Tohle, když jste měli na očích, představte si v tom plynulý pohyb a interakci a máte zhruba představu, jak to v té virtuální realitě vypadá. V 90. letech ten první boom virtuální reality začaly filmy jako Johnny Mnemonic nebo Trávníkář. My v pubertě na kyberně všichni jsme chtěli hned hackovat prostě ty virtuální světy, ale jak si už to vypadalo, že to je blízko a furt nic. Nakonec jsme teda dostali tohle v těch 90, což bylo prostě hrozný. To byly velký, těžký helmy, které měly malé rozlišení, nebyly kvalitní. Všichni na Invexu jsme si to odzkoušeli, pustili jsme si tam Dooma, to bylo všechno tímto zaslo. Ještě nebyla ta vodná doba v 90. Ta nastala v roce 2012, kdy na Kickstarteru se objevil projekt Oculus, který sliboval návrat virtuální reality ve velkém stylu. A vybrali přes 2 miliony dolarů. O rok později začali posílat vývojářům první verze svých virtuálních brýlí, takže bylo to velice úspěšné. A mezi tím Google si toho všimnul, takže vytvořil projekt Cardboard, což byla obyčejná papírová krabice s čočkama, kam jste dali telefon a udělali jste si takovou jako poloviční virtuální realitu, kdy ten telefon reaguje na to, jak otáčíte hlavou a ta scéna se mění, takže máte dojem toho virtuálního prostoru, celkem to funguje. Mezitím Oculus byl koupen Facebookem za 2 miliardy dolarů a představili teda finální verzi Oculusu s názvem Rift, který na rozdíl od toho cardboardu, krom otáčení hlavou, navíc registroval pohyby do strany, což je hrozně důležitá věc z hlediska ošálení mozku a očí jako takových. A pak se objevila firma HTC se svým systémem Vive, který umožňoval nebo umožňuje pohyb po celé místnosti, zcela volný pohyb a tím pádem je v tom virtuálním prostředí. Všichni, co to viděli, ty z toho byli paf. Já jsem si vzpomněl na to ABčko a řekl jsem si, tohle prostě musím mít. Takže jsem si to teda pořídil, jak to bylo možný. A najednou kamarádi začali chtít chodit na návštěvu a odzkoušet si to. Tak to bylo takový, Kátě se to moc nelíbilo. A takže jsme udělali takový večírek v nově vznikajícím coworkingu v Pelňáčkově továrně. Bylo to super, všem se to líbilo a tam vznikla myšlenka teda udělat virtuální hernu. Ten koncept byl vytvořit aspoň 4 místnosti s dostatkem prostoru, s posazením pro lidi, kde vlastně jeden hraje, ostatní můžou komandovat a fandit a tak dále. A trvalo nám to od té myšlenky k realizaci 2 měsíce a vzniknul Holodeck, který teda, ten název je inspirovaný Star Trekem, ale nechtěli jsme žádné pařanské doupě, takže snažili jsme se to udělat takové moderní, čisté. Fungujeme 2. měsícem, takže jsme na začátku, ale nějaký know-how už máme, takže o to bych se rád tady dneska podělil. Jako třeba za prvé nejde na tom GTAčko. Jo, nezahrajete si na tom běžný hry, je to nový médium, chce to nový zážitky a takový ty běžný hry se prostě nejlíp hrajou na klávesnici a na myši a dá se to jakoby obejít s takovýhlema zařízeníma, kde visíte za kulky, ale není to prostě ono. Vy máte v té současné virtuální realitě máte prostor herní zhruba 4x4 metry a když potřebujete dál, tak máte teleport. To je hrozně návyková věc, v reálném životě bychom to taky potřebovali. Prostě se teleportujete dál a dál se pohybujete v rámci toho prostoru, který máte k dispozici. Velice doporučuji. Věc druhá. Může se někomu dělat špatně, ale většinou je to u her, kde je umělý pohyb. Třeba simulátory, tím, že oči vidí, že jedete rychle, ale mozku se nedostávají informace o nějakém přetížení, tak některé mozky na to reagují nevolností. Tohle se nestává u toho, když se hýbete přirozeně. Pokud byste chtěli vyloženě nevolnost, některé zábavní parky nabízejí kombinaci horské dráhy s virtuální realitou. Každopádně tady u lízátek, asi než to bude, to ještě chvilku potrvá.
No a další věc je, ta virtuální realita je hodně intenzivní. Vy opravdu máte brýle, sluchátka, jste izolovaní od toho okolního světa, že mozek hned podlehne té iluzi, že jste součástí toho virtuálního prostoru. Takže pak stačí tmavá scéna, pár strašidelných zvuků, spousta lidí to strhává z očí. Porno, no, každý se na to ptal. Bohužel vás musím zklamat. V současné době porno, VR porno, virtuální porno, co najdete na internetu, většinou to jsou akorát věci, které jsou natočené na GoPro nebo nějakou podobnou širokouhlou kameru, kde se můžete maximálně rozlížet, to je tak všechno. Pokud by to mělo fungovat, celá ta scéna by musela být přetvořená do 3D engineu, abyste se mohli prostě libovolně pohybovat, to současné počítače ještě neutáhnou. Takže vrcholem všeho jsou nějaké japonské hentai hry. Je to zajímavé, ale je to specifická záležitost. Do budoucna to bude lepší, počítače budou výkonnější, ta grafika bude lepší, čeká nás navíc augmentovaná realita, kombinace toho reálného prostoru a té virtuální reality. To bude super, ale je to ještě dlouhá cesta. Takže na tohle určitě se těšíme. Do té doby bych vás teda rád pozval do Holodecku. Jsme tady kousek u obchodního centra Atrium. Přijďte si to odzkoušet, ať už sami, to porno tam teda nemáme, ale nebo s kamarádama a zkuste si, že je to opravdu něco, co jste ještě neviděli. Díky.